kontroly kotelen v domácnostech, to už je dneska realita. Raději to neodkládejte, protože vyškolených lidí je málo, kolem 800 tisícovky ani ne, kotlů je obrovské množství, těžko se to letos všechno stihne. Pokud to odložíte zkrátka na pozdější termín, ta cena bude jiná, hlavně to budou přísnější podmínky a vůbec se to nestihne. Čeká vás pokuta 20 000 korun v lednu 2017, pokud nebudete mít kontrolu. Kontrolor taky není bez viny, pokud si bude vymýšlet v protokolu kontrolním, tak má 50 000 pokutu. Takže není to tak, Franto, napiš mi to. Jinak ty kontroly jsou spíše myšleny jako poradenské, mají pomoc zákazníkům nebo uživatelům kotlů. Jo, není to kontrola typu zakazují vám topení, on vám zakázat topení ani nemůže. Kontroly se týkají vlastně kotlů od 10 kW příkonu do 300 kW napojených na otopný systém, to znamená včetně krbových teploudních výměníků, teploudních kamen a podobně, téměř všechno. No, ono se to i vyplatí, protože to není jenom nějaká kontrola komína, dobrý den, za 2 minuty odchod, 1400 korun beru, odcházím, ale vlastně on má za úkol zkontrolovat ten kotel, takže dost lidí jako potom říká, hele, po vaší prohlídce, kontrole, jsem ušetřil třetinu paliva, příští rok přijďte znovu. Jinak ze zákona samozřejmě máte mít povinnost mít kontrolu každé 2 roky. Škoda to nedělat. Ono totiž, kotle jsou poměrně složité, složité jsou dřevoplyny a jsou náchylné na nastavení, i peletkové kotle. Tam stačí malinko a opravdu a vlastně protopíte mnohem větší množství palet nebo dřeva, klidně o polovinu víc. Nehledě na to na životnost kotlů dřevoplynových, to je taky hrůza, protože dá se zlikvidovat 5 mm ocel za 11 měsíců, to je asi rekord, špatným nastavením kotle. Takže stačí to jenom špatně nastavit a už jste úplně někde jinde. Jo, můžete vytopit dům, dejme tomu 3-5 kubík nízkoenergetický dřeva, anebo taky veliký barák 20-25 kubíků dřeva, takže je to o něčem jiném. Takže kontrola je myšlená spíše jako poradenství, ne kontrola jako musíte to odstavit, musíte něco, musíte tamto. A to poradenství s tím, že vám se řídí kotel, tím pádem vám může ušetřit i život, velký majetek a podobně. Ale zajistit i dotace kotlíková, to jsou 100 tisíce, které můžete získat. A pokud vám správně poradí, tak vlastně snížíte tvrdě náklady. Jako dneska není problém automatickým kotlem snížit náklady na nějakých 10-12 tisíc korun za rok. Do kotelny jdete jedenkrát za týden, po případě to regulujete přes internet, přes telefon, není problém. Takže když si to posčítáte, tak vlastně ty dotační tituly jsou dneska v řádu 100 tisíc až 250 000 a za 30 let provozu klidně ušetříte několik milionů. Takže ta kontrola nakonec pro vás může být hodně výhodná. No a nyní jsme u kardinální otázky, čím topit a jak topit. To, čím topit, rozhoduje vlastně, jak topit. Takže dost lidí je příznivce kusového dřeva, ale můžu osobně říct, že lidé, kteří v kotlíkové dotaci vyřídili dotaci na dřevoplyn, na kusové dřevo, velice rychle z toho couvají a dávají si automaty na uhlí, protože ono to dřevo není ani levné a ani pohodlné, ani komfortní. Je to velmi náročné na sílu lidskou a na čas. Kotle jsou dost namáhané a i složité na obsluhu jako technik. Servisák těchto kotlů mohu říct, kontrolor. Paletkové kotle taky nejsou dvakrát jednoduché. Ony ty paletky strašně kolísají, jak kvalitou, tak výřevností. No, teďka z Ukrajiny se dovezly nějaké paletky s brusným papírem, vlastně ze zrníčkama z brusného papíru, tak to zadrhává kotle, rošty, všechno možné. Záleží, jaký je to druh kotle. Ono do Mercedesu taky asi nebudete lít řepkový olej nebo bionaftu, či jaký to má obchodní název. Jo, takže a paletky navíc cenově už jdou na nějakých 8 tisíc korun za tunu, takže to máte 3x tolik než uhlí, ale výhřevnost zdaleka není vyšší než uhlí. Jo, takže ono vyhrává nakonec automat na hnědé uhlí hřeh 2, ekologický, protože se dostáváte na 10-12 tisíc korun i nezatepleného rodinného domku, chodíte jednou za týden do kotelny a teplná čerpadla, ale tam už je investice o něco vyšší. Takže ta kotlíková dotace je unikátní příležitost, jak získat dotace na automat na uhlí. Jo, do nezatepleného domku, protože stěžují si z asociace výrobců topenářské techniky, že zelená úsporám je k ničemu, že loni se vyřídilo pouze 190 kotlů ze zelená úsporám pro celou republiku za celý rok, to je nic, to je nula.
Jo, když to kotlíková rotace, to je, já nevím, 80 až 100 tisíc kotlů, nebo 120 tisíc kotlů se tam uvažuje. Takže bylo možné tvrdě snížit svoje provozní a životní náklady dolů a získat komfort a čas. Současně i ekologii. A to, o to jde. Takže ono, vybírat si můžete z čehokoliv. No. Potom je dost zajímavé, nebo zajímavé, jak pro koho ještě, paliva třídy E, to znamená vlastně ten různý zemědělský odpad, pšenice, kukuřice a podobné věci. No, existuje i pšenice, která je nepoužitelná, protože třeba namořená a má prošlou klíčivost, takže to stejně nejde jíst ani skrmit. To je nejlepší asi spálit, ale jinak mně taky se nelíbí topit potravinama. No a tepelné čerpadlo, to je jasné, tam nespotřebujete žádné potraviny ani palivo, berete pouze elektřinu. Pouze. Takže je to šance, jak tvrdě snížit svoje životní provozní náklady. Jestli dáte za teplo 40 tisíc nebo 10, je to rozdíl, krát 30 let provozu a jste na milionu. Takže ono se to pozná. Vybírejte. Máte z čeho. Zatím můžete volit, zda pokuty nebo dotace. A jestli si zvolíte topení levné nebo drahé, pracné nebo bezobslužné v podstatě. Zatím můžete vybírat, v budoucnu už budou chodit kontroly pokuty.